Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase docent Radim Valenčík. Pane docente, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem. Tak vy jste měl docela krásné a trefné analýzy před všemi volbami. Teď máme poslední volby na delší dobu, a to až do evropských voleb. A to je prezidentská volba. Mě by zajímal váš názor na ty nejhlavnější kandidáty, protože jich teďka máme 9, jestli se nemýlím. Ty ostatní byly vyškrtnuti. A jedna kandidátka, která získala počet hlasů, se vzala kandidatury paní Alena Vitásková. Tak mě by zajímal váš pohled a vaše analýza na jednotlivé ty kandidáty a kdo z nich by se vám jevil jako nejvhodnější kandidát na tuto funkci prezidenta? Tak já napřed musím říct, že jste mě vyděsil trochu, když jste řekl, že budeme mít poslední volby, a pak jste teda dodal na nějakou dobu, ve mně se zastavilo, ale ona to dneska není zas taková legrace, ono to začíná být velmi vážné, ano. A možná se k tomu dostaneme. Tady se dějí věci, které jsou velmi nebezpečné z hlediska budoucího vývoje. Ano. A pokud se týká těch kandidátů, tak tam jsou dva momenty z mého hlediska. Pro mě osobně, lidský, politický, názorově, charakterově a tak dál, je nejpřijatelnějším kandidátem z těch, kteří byli jako kandidáti uznání, je Jarda Bašta. Jo? Já si ho nesmírně vážím, je to jeden z nejlepších lidí, které jsem poznal, neměl a nebude mít lehký život. Na druhé straně, možnost toho, že bude zvolen, není tak jistá, spíš jako nemá moc velkou šanci, ale každopádně je skvělé, že se účastní, protože i na prezidentské volby je potřeba se dívat i jako na tribunu. Na tribunu přece jenom, kde může člověk svobodně hlásit určité názory a v tomhle on nesklame, respektive co mám ohlásit, tak spoustu lidí svými vystoupeními potěšil, což se dalo čekat. Ano. Na druhé straně já sám budu mít určité dilema, já se snažím být velmi otevřený. Pokud bych věděl, že do druhého kola postoupí Babiš, tak bych Jardovi Baštovi ten hlas dal s velkým pocitem radosti a podobně. Tady je potřeba zvážit, zda bych třeba neměl pak výčitky svědomí, když bych to Jardovi dal, že třeba kvůli i mému hlasu se nedostal do druhého kola, které může být velmi dramatické, tam zdaleka nemusí být tak rozhodnuté, jak se nám snaží vnutit. Čili já stále ještě určité dilema mám. Vím, že tím třeba některé posluchače nepotěším, protože většina z nich bude patrně podobně jako já tomu Jardovi fandit, ale pro mě to určité dilema je a budu muset velmi dobře analyzovat spolehlivost těch výsledků, ono se dá zjistit, jak jsou spolehlivé a nebude to pro mě jednoduché. Řekl jsem to dost poctivě a otevřeně. Ano. Jo, je to ano, tak a já tady si na nic nehraju a vždycky říkám to, co si myslím. Zapomněl jsem ještě na jednu věc, kterou jsem měl předeslat. Já bych ani v prvním kole, ani v druhém a tak dál nevolil z určitých důvodů toho experta na boj proti korupci Janečka. Já si vždycky je pletu Janoušky, Janečky. Ano. Já taky. Ale způsob, kterým byl vyřazen, mě připadá krajně nefér. Krajně nefér a myslím si, že nebylo vůli zákonodárce a při výkladu práva by se mělo vycházet z vůle zákonodárce udělat z toho cvičení štábní kultury. To si myslím, že to posouzení, proti kterému vlastně není odvolání, protože čas běží, tak je určitou skvrnou na těch volbách už nyní. Jo? To je můj názor a ať se komu líbí nebo ne, tak to je můj pevný názor. Pane docente, no, ještě k tomu, promiňte, že vám vstupuju do řeči, já to nemám ve zvyku, ale teď je to velmi důležité. To mám rád, jo, jako když se mě vstoupí do řeči. Protože tam máme jiný případ, horší podle mého názoru. A to, že prošla paní Rohanová,
která získala podpisy bývalých poslanců, kteří třeba za KSČM a za ČSSD, kteří již nejsou ve sněmovně a přitom podala tu přihlášku na té prezidentské volby ještě před jejími vyhlášením těch voleb, a s poslanci, kteří v době vyhlášení voleb na prezidenta již ve funkci nebyli. A přesto, na rozdíl od pana Janečka, který mu neuznali ani jeho vlastní podpis, což je teda do nebe volající, tak tato paní do těch voleb prošla. Ona nemá šanci, to je vedlejší, ale ona prošla s podpisy poslanců a senátorů snad nějakých, kteří tam již ve funkci nejsou. Co na tento fakt říkáte, pane docente? Já jsem se o to zajímal, já opravdu nejsem odborník na ústavní právo, na to, že bych psal zákon, který může mít tady tyto díry. Ptal jsem se na to lidi, kteří ústavní právo dělají, ano. A oni řekli, že ta konstrukce, podle které to bylo realizováno, je možná. Jo? A pozoruhodné je, že jak snadno ty podpisy získal, přesto asi jsou negramotný v politice, ale mě to její jméno nic neříká, že jo, tak no je to takové jako trochu divné. Je. Ještě pokud se týká jedné věci, já jsem si všiml jedné tendence, že volby od voleb jsou jako za tu stranu, která je pro mě nevolitelná, navrhování lidé, kteří doložitelně se dopouštěli stále větších přehmatů. Lidé stále méně důvěryhodní. Když už se navrhoval plagiátor, tak teďka Babiš možná jako pracovník zahraničního obchodu musel psát nějaká hlášení, ale za celou, a ta jsou archivována nepochybně, ale za celou dobu se nenešlo, že by on někoho udal na rozdíl od jiných kandidátů. Jo? Protože pro mě začíná ten člověk být nedůvěryhodný, když někoho poškodí s cílem sám sobě polepšit. To je něco hroznýho, pro mě to nepřijatelný. A přesto takový člověk má takovou mediální podporu. To je jedna věc. Druhá věc, já nejradši mám to, o čem jsem se mohl přesvědčit sám. Já jsem pracoval v širším kruhu té komise pro takzvané spravedlivé důchody, která pracovala celé minulé volební období. Zúčastnil jsem se na Ministerstvu práce a sociálních věcí poměrně velkého počtu schůzek, protože já penze považuji za strašně důležitou věc, možná se k tomu ještě dostaneme. A mně ta činnost té komise připadala, které šéfovala druhá, někteří říkají, že na prvním místě dokonce, pokud se týká těch volebních preferencí, tak Drahuše Nerudová, ale ona v té komisi v podstatě tu práci sabotovala, jako bych odborně hodnotila. A řeknu proč. Tehdy Maláčová vyhlásila, že jsou 4 cesty toho, jak dosáhnout stability penzijního systému. Buď prodloužit hranici odchodu do důchodu, nebo zvýšit příspěvky na důchod, odvody tedy na důchod a tím zdražit práci a snížit příjmy zaměstnancům, nebo snížit důchody. Tyhle tři možnosti označila za nepřijatelné sociálně. A nebo čtvrtá cesta byla dodotovat z veřejných financí v době, kdy se opravdu veřejné finance nevyvíjely příznivě. To byla z její strany krajní naivita a nekvalifikovanost, ale tuto nekvalifikovanost Nerudová důsledně obhajovala a proti cestě, kterou jsem navrhoval já a někteří další, to bylo vytvořit podmínky pro to, aby ten penzijní systém byl motivační a podle toho, jak se kdo cítí, jak třeba má zájem pracovat ve vyšším věku, ho pozitivně stimulovat a vytvořit také společenské podmínky, aby mohl pracovat a tím by se toho vyrovnání dosáhlo, mám k tomu určité propočty. Tak tady tahle cesta byla naprosto záměrně přehlížena, čili kdybych měl posuzovat podle výsledku odborné práce, tak že zrovna takovýto člověk bude vybrán jako kandidát na prezidenta, mě přinejmenším překvapuje. Ale ono to může být dáno tím, že,
že já jsem si toho kdysi povšiml úplně náhodou, když jsem analyzoval jeden problém v oblasti teorie her a zjistil jsem, že nejsilnější affinity, když se to dosadí do určitých modelů, se mezi lidmi vytvářejí, když na sebe něco vědí a že potom tím, že na sebe něco vědí, se mohou vzájemně nejenom vydírat, ale také protěžovat v tom institucionálním systému. A najednou jsem si všiml, že tady vlastně dochází od určité doby k systematickému vzniku a centralizaci, globální centralizaci těch struktur, které jsou vytvářeny na základě vzájemného krytí, porušení obecně přijatých pravidel, které toho člověka difamují. Takže to, že se najednou objevují věci, že jsou tam lidé, řekněme tomu, nekvalitní, tak možná není náhodou, ale je to projevem toho, jak je naše současná civilizace prolezlá rakovinou toho vzájemného vydírání na základě difamace a protěžování těch, kteří na sebe něco vědí, a možná, že to je i centrálně globálně organizováno, protože vlastně ve všech zemích je to jako přes kopírák. Ano, přesně tak. Podívejte se, zeptám se dál, o paní Čaputové na Slovensku jsme, a nejenom my tady v Čechách, ale ani Slováci půl roku před volbami nevěděli zblanic. A najednou byly jejími billboardy a masivní podporou, kterou podporoval Sereš, samozřejmě on se s tím taky netají, že dosadil paní Čaputovou, už to prohlásil někde. A najednou se tam objevila, no a naivní lidé volili ženskou pěknou tvářičku. Dostávají záhul Slováci od paní Čaputové strašlivým způsobem, teďka mi píšou, že by si radši urazili ruku, když jí to tam hodili. Ale pane docente, totéž ta čaputizace v České republice se nám tady realizuje v osobě paní Nerudové. Vy jste třeba z akademických kruhů, já jsem ji vůbec neznal a většina našich lidí, českých obyčejných, taky ne. Jenom jsem věděl, že byla kdysi rektorkou, ale pak jsem se začal zabývat, a co říkáte na to, že třeba ona musela odejít z té funkce a byl té univerzitě, myslím, Mendelova univerzita v Brně, byl jí sebrána doktorská akreditace, protože se tam velmi za krátkou dobu získávaly tituly. Co říkáte na tento fakt, který je popsán, a přesto to nevadí této paní, aby ze sebe dělala, já nevím, pomaličku janusárku? No, mě to překvapilo, já jenom připomenu, že organizovat vyrábění diplomů tím, že podstatnou část práce tomu doktorandovi napíšeme za úplatu a že mu napíšeme i publikace za úplatu, to je mnohem horší, než když by ten doktorand sám tu práci opsal. Jo? To je přece jenom ten opis, dejme tomu ze 60%, jak se vyskytlo u některých, je tak hrubým porušením pravidel, že třeba v Německu ministryně školství okamžitě odstoupila, když se zjistilo, že její doktorská práce byla takto opsána. Dokonce odstoupil ministr obrany, který byl nejoblíbenějším ministrem německé vlády. A když se zjistilo, že část práce opsal, tak okamžitě odstoupil. Organizování, nikoli v opsání, ale psaní druhou rukou, jo, to je něco, co je pro mě jako pro akademického pracovníka téměř nemyslitelné. A nedovedu si představit, jak k tomu může dojít a jak to, že to k tomu jsou naši lidé neteční, a jak to, že se také kandidátka na prezidenta na toto nevyjádřila. Ona přece, nebo že vůbec média po ní nechtěli, aby se vyjádřila, aby ji podrobili normálně otázkám, které vůči některým jiným mají připravený v dost agresivní podobě. Teď to už tak bije do očí, že těm médiím nemůže nikdo věřit. No ano, já jsem neslyšel ani, máte pravdu, ani jednu jedinou, když jsem si pročítal ty její výpovědi, ani jednu jedinou otázku na to, proč jí byla za jejího vedení univerzity sebrána ta akreditace.
ani jedna jediná otázka. Jo, takže taky nevím. Ale je to přesně ono, co jste říkal, protože ji někdo z globální moci ustanovil. A... No já se obávám, že já jsem se to přemýšlel, jak to formulovat, ne pro tento pořad obecně, protože se mě na to někdy lidé ptají, jak jsou tyto věci možné. A já jsem to sformuloval pro sebe a možná, že je to i sdělitelné, že my jsme se dostali do situace, kdy mocenská struktura v naší zemi, tedy ti, kteří reprezentují moc, tak se vymkli spod kontroly demokratických mechanismů, které byly základem předcházejícího vývoje naší země. Prostě tady, ono když dojde synergii, že se podaří obsadit média určitým typem lidí, když zpravodajská služba je řízena jinou zpravodajskou službou, neposkytuje ani ochranu, když ústavní soud se chová při nejmenším podivně a rozhodně ne a politicky, tak v tu chvíli může dojít k prolomení těch pojítek, které vážou mocenské reprezentace s demokratickými základy země. A to je hrozně nebezpečné. Já s vámi naprosto souhlasím, je to velice nebezpečné, ale rozumíte, další otázka, která s tímto velmi souvisí. Jak se díváte na českého voliče, na jeho úroveň, na jeho myšlení, přemýšlení, když v loni zvolil tak, jak zvolil a umožnil této pětikolce dostat 108 mandátů ve sněmovně, což znamená, že oni teďka válcují, dělají si, co chtějí, bez jakýchkoliv dodržování principů, úzů, demokratických, dělají si zkrátka, co chtějí, oni se tady chovají jako feudální pánové. Letos byly komunální a část senátních voleb a dopadly stejně. Pane docente, to se mají čeští lidé tak dobře? Ale ne, oni jsou nešťastní a nevědí, koho volit. Tady došlo k souběhu tří věcí. Já když byl ve slovenském domě Babiš a byl podroben jako řadě otázek poměrně širokým fórem, které tam bylo, tak jsem, on říkal, že vidí v něčem příčinu toho, proč nevyhrál volby. A já jsem řekl, ne, příčina byla nešťastný způsob chování poté, co byla oznámena kauza Vrbětice, která byla pastí na tu jeho vládu. A že to jeho účinkování bylo to, a Babiš říkal, to se dá stáhnout, že jo, ten záznam té besedy existuje, je zajímavý, Babiš tam velmi dobře vystupuje, ale na tuto otázku říkal, že si nedovedl představit, vypadal, že reaguje jakoby poctivě, upřímně na tu otázku, že si nedovedl představit, že by šéf BIS mohl lhát. A mluvil v minulém čase, teda použil formulaci. Ano. A to tam se hrálo rozhodující roli. A hnedka to bylo mediálně nesmírně nafouknuto a podobně. Druhá věc byla laboratorně vytvořené koalice, které lze vytvořit, jestliže ti lidé jsou něčím vydíráni a jsou vedení, je s nimi manipulováno, což podle kvality těch členů vlády je poměrně zřejmé, tak lze možné takhle ty koalice splácat, ty lidi řídit a optimalizovat výsledek voleb. A třetí bylo, že mladší lidé jsou méně zkušení a že pro ně byli vyrobeni piráti, kteří sice získali snad jenom 4 mandáty nebo nějak takhle. Ano, 4 mandáty. Ani si nemohli vytvořit klub, bylo s nimi vydrbáno, ale ti mladí lidé na to skočili jako na to, že tady něco jiného. Přitom je to z hlediska globálního jedna z nejservilnějších politických sil, která se snaží rozpoutat válku, která by pro nás měla zničující důsledky. Takže souběh těchto tří věcí vedl k tomu, že ty volby dopadly tak, jak dopadly. Na to musíme být připraveni, protože ta vláda bude mít velké obavy z toho, co se bude dít a může dojít k řadě věcí, se kterými běžný občan nepočítá, tak bych ho nabádal k tomu, aby sledoval dění a začal používat konečně rozum. Vy jste říkal, že máte při té prezidentské volbě, protože jsme stále u
tématu prezidentské volby. Takže že máte určité dilema. Já vás naprosto chápu. Já už jsem tady veřejně říkal a znova opakuju, Svobodné rádio jako jeden muž podporuje Jaroslava Baštu, nejenom proto, že se domníváme, že je to nejkvalitnější kandidát, ale proto, že je to kandidát, který celým svým životem jasně prokázal, že nehodlá před kýmkoliv ohýbat hřbet. On není vydíratelný a prokázal to několikrát v životě. Já ho znám taky dlouho. Ale na druhou stranu jsem prohlásil, že v případě, kdyby se nedostal do druhého kola a dostal se tam Babiš proti paní Nerudové nebo proti Pavlovi, no takže se skřípotem zubů půjdu volit Babiše, protože Babiš je menší zlo, je to strašlivé řečeno, menší zlo. A pokud by se dostali do druhého kola, oba dva kandidáti, hlavní kandidáti pětikoalice, tedy Pavel a Nerudová, no tak k volbám nemůžu jít, protože ani jeden z nich si ten můj hlas nezaslouží. Takže takové dilema mám zase já, ale v prvním kole, to je to pro mě jasné, je to Jarda Bašta. A musíme si uvědomit jednu věc. Pokud by všichni uvažovali tak, že by se nemusel dostat do toho druhého kola, tak se tam nedostane. Ale pane docente, vždyť Jaroslav Bašta je jediný kandidát z vlastenecké strany s vlasteneckým cítěním, prokázaným celým životem, proti té smršti té zběři, tak bychom mu měli dát důvěru. Já mám s Jardou Baštou jediný problém, že on umí najít víc hub než já, když jde na houby. Jo? Ano, to umí. No a vidět, a to je přesně ono. Já teďka to odlehčíme. Když jsem se s ním bavil koncem léta, jsme u něj byli na chalupě, tak jsem říkal, Jardo, co když budeš nominován na kandidáta, to ještě nebyl nominován, na kandidáta na prezidenta, protože já jsem takové tam i měl. No a on říkal, víš, co by mě na tom nejvíc vadilo? Že oni by mi snad nedovolili chodit na houby. No, on je vášnivý, teda houbař samozřejmě. Ano, houbař, ano. Takže, ano, a zná tam ty místa, tam, co má tu chalupu, ano. On dokonce sliboval, že když ho navštívím, jsme to nějak vyjednávali, a toho času je strašně málo, takže mě ukáže ty svý místa, což zase na druhé straně si vážím jako velkou důvěru, protože houbaři neradí ukazují. Ano, to neradí, to vím, to neradí ukazují. Že on je skutečně v tomto smyslu vzácný člověk. Je to vzácný člověk a lidi, kteří ho znají, tak to, proto já tvrdím jednu věc a teďka tady řeknu slogan. Pokud český národ, český volič bude chtít směřovat k válce, nechť volí někoho z pětikolky. Pokud bude chtít směřovat k míru a prezident na tom má velký vliv, volte Baštu. Určitě, jako Bašta by byl největší záruka, kdyby mohl být zvolený, tak by byl největší záruka uchování míru. To o tom není žádných pochyb. Protože, co říkáte na pana generála Pavla, na kterého vylezlo takových věcí, a bylo to i v mainstreamu, a ten člověk se vůbec nestydí a přesto se snaží toho prezidenta vyhrát. Já kdyby na mě vylezla taková špína, že jsem byl připravovaný a učený a cvičený, aktivní, vstoupil do strany v 86. roce, já jsem od 85. roku, pane docente, čekal každý rok, kdy se komunismus zhroutí, protože jsem to viděl, sledoval. A on klidně, přezíravě tvrdí, že on by byl tím nejlepším prezidentem. No je to hrozné. Je, no mě tam nejvíc vadí to, že poškodil lidi tím, že na ně donášel. Ano, to, ano, ano. To je pro mě to, co je pro mě nepřijatelné. No. A v podstatě on to nedementoval a ty informace byly zveřejněny z důvěryhodných zdrojů. Přesně tak a on se k tomu vůbec nevyjadřoval. Teď poslední otázka.
Byla tam ještě jedna vlastenecká kandidátka, která měla s tím establishmentem problémy, konkrétně s těmi energetickými barony, paní Alena Vitásková. A ta k mému velkému překvapení, i když nazbírala 64 tisíc hlasů, tak a prošla do druhého kola, teda do toho prvního kola jako kandidátka, tak oznámila, že se kandidatury vzdává a jako důvod uvedla, že si přece vzala získat 100 tisíc hlasů, což se jí nepodařilo. Jak se díváte na tento přístup kandidátky na prezidentku, která získá podpisy 64 tisíc lidí, kteří jí dali důvěru, a ona tuto důvěru hodí do koše? Pro mě to je také obtížně pochopitelné. Já proto mám dvě vysvětlení, ale nemusí být žádný z nich pravdivý. Jednak to, že je něčím vydírána, že jí řekli, holka, když do toho půjdeš, tak na tebe vytáhneme toto a toto, nebo ti uděláme toto a toto. Ano, to je jedna z možností. A druhá z možností je, že si nebyla jistá ověřením těch podpisů. Jo? To může být, nebo že dostala echo, že tam je spousta podpisů, které nebudou uznány, a že než by si udělala ostudu tohoto typu, tak to raději skrečovala. To jsou tak dvě věci, které mě napadly, ale to opravdu nemám žádné informace, insight, které se tohoto týkají. Já jsem ještě slyšel jednu teorii a taky to bylo z míst poměrně blízkých. Nebudu je tady říkat, nemám k tomu pouvoir, ale tam byla pozvaná s tím, že nebude, když nebude kandidovat, aby neohrozila Babiše, protože určitými kruhy je favorizován právě Babiš, tak potom, pokud vyhraje Babiš prezidenta, bude mít paní Vitásková zajištěn velmi výnosný flek na Hradě. To jsem slyšel to zase já. Uvidíme. Moc by to bylo do očí a nevím, jako, čím by mohla ohrozit Babiše, protože to rozhodování voliče bude trošku jiné, no. Nevím, to se mi nezdá úplně důvěryhodné. Říkám jenom to, co jsem zaslechal. Jo. Jo, já to taky nemám ověřené. Tam jsou některé podivnosti a některé věci, nevím. Já jsem třeba si myslel, protože poslanec může podepsat kandidaturu více osobám. Ano. A poslanecký klub má poměrně velký počet členů a třeba Karel Havlíček je naprosto loajální člověk, kterému lze naprosto věřit, tak jsem si myslel, že podá, a bylo to i logické, podá ano kandidátku paralelně, třeba Havlíčka a Babiše, a bude se rozhodovat na poslední chvíli, udělá z toho nějaké drama a potom ještě klidně před prvním kolem volby může jeden z nich podle vývoje preferencí odstoupit. Jo? Docela jsem s takovouhle variantou počítal, zdála se mě logická. Ukázalo se, že jsem to až příliš snad překalkuloval, prostě nedošlo k tomu. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Jdeme na další velmi důležité téma. A to je naše vláda. Tato vláda za rok a půl, necelý rok a něco, tak udělala takových věcí proti lidem, až to, co neudělal, já ji považuji za nejhorší vládu od vzniku republiky v roce 1918, protože ona pro lidi neudělala vůbec nic a na druhou stranu už jsem zaslech, že uvažuje o zdanění důchodů, protože v Německu je důchod zdaněný, že se bude, pan Stanjura, bude se muset čáhnout na důchody, protože jsou zkrátka peníze potřeba. Další, že se bude muset zvyšovat daně. Hovoří se o tom, že se bude zvyšovat DPH, které máme už tak jedno z nejvyšších, pokud ne nejvyšší v Evropě, když to spočítáme dohromady, že se bude muset každoročně zdražovat dálniční známka a všechna tyto, já tomu říkám Overtonová okna, oni to vždycky jenom takhle jako plácnou, vypustějí balónek, jenomže právě jak se ta okna otevřou, tak se to začne diskutovat a najednou se to ukáže jako problém. Pane docente, vy se zabýváte dlouhodobě důchodovým systémem.
jak se díváte na ta opatření, která tato vláda už vyhlásila, že se bude chodit do důchodu v 68 letech. To znamená, já si neumím představit, jak bude takový dřevorubec nebo zedník pracovat do 68 let. Neumím si to představit. A jak se díváte na ty, na takové ty balonky vypouštěné o tom dalším okrádání lidí, nehledě na to, že už tato vláda neřeší inflaci, která nás, reálná inflace, ne to, co tam kecají ty statistici, ale reálná inflace je tady mezi 25% a 30%, to říkají ekonomové. Takže co říkáte na činnost této vlády za ten rok a dva měsíce? No tak já bych jenom vás doplnil jedné věci, že ona je nejhorší ze všech vlád, včetně protektorátních. Tak ano, co protektorátní vlády se snažili dělat politiku možného, tak já se obávám, že tato vláda dělá záměrnou politiku destrukce naší země, nebo alespoň naslouchá těm pokynům, které mají tento efekt. Vy jste tam zapomněl na jednu věc, jak je možné, že v době předsednictví Evropské unii tato vláda dělala politiku, kde jsme na dopady toho, co se děje kolem nás, doplatili nejvíce ze všech. Ano, ano, to jsem zapomněl, to je pravda, ano. Čili místo, aby lobovala pro naši zemi, tak ona zneužila svého postavení, aby lobovala proti naší zemi a dokonce lobovala i proti západním zemím ve prospěch těch, kteří teďka chtějí zničit Evropu, protože ten úder není ani tak proti nám, jde proti celé Evropě. Česká republika může být maximálně, a bohužel možná to k tomu směřuje, poligonem, na kterém se vyzkouší represe proti obyvatelstvu nebo proti vybraným osobám, a to i s použitím cizích vojenských sil, k tomu se všechno směřuje a připravuje. To tady je, to je velmi nebezpečné a ta vláda vlastně otevírá cestu, abychom se stali obětí cizí moci. To, že se jí nedaří, to je její nekvalifikovaností. Vraťme se k penzijnímu systému. Ono, jak je to s tím zdaněním důchodu? Teď doufám, že poslouchají lidé, kteří jsou schopni přemýšlet. Penzijní systém obsahuje dva typy solidarit. Jeden, ten hlavní, bývá často přehlížen a zdůrazňuji, není to solidarita mezi generacemi. I ten průběžný systém, i ten trošku překomplikovaný náš průběžný systém jsou investice do celoživotní renty. Ten průběžný systém takto funguje. Já odkládám spotřebu s tím, že budu dostávat výplaty a že budu potřebovat. A ta solidarita v tom systému není založena na mezigeneračním vztahu, že mě ti mladí živí. Já živím sám sebe z té odložené spotřeby, kterou jsem do toho systému odvedl. Ano, přesně. Solidarita je tam jiná. To je solidarita na základě, a to musíme pochopit, co to je pojistná událost v penzijním systému. To není to, že se dožiju vysokého věku. Pojistná událost v tom penzijním systému je, že ten či onen člověk v důsledku přibývání věku není schopen si zajistit dostatek prostředků pro svůj důstojný život výdělečnou činností. A v tu chvíli nastává ta pojistná událost. A je to solidarita mezi těmi, u nich nastane a u nich nenastane. Je to velmi podobná věc jako havarijní pojištění. Prostě je to solidarita mezi těmi, kteří bourali a kteří nebourali, když to řeknu takto. S tím, že dobře nastavený systém havarijního pojištění a ten jeho kontext, to znamená silniční kontroly, bezpečnost silničního provozu, vyškolení a prověřování řidičů a tak dále, slouží za to, aby se snížila ta pojistná rizika. A dobře nastavený pojistný systém, třeba bonusy za to, že jezdím bez nehody, by měl motivovat k tomu, aby se ten počet pojistných událostí snížil. Penzijní systém by měl být nastaven stejným způsobem. Neboli neměl by být nastaven na základě hranice odchodu do důchodu, ale měl by motivovat každého, aby se ne až bude před důchodem, ale aby se po celý svůj život připravoval na to, aby ho práce bavila, aby se udržel co nejdéle fit.
A to je jedna věc. Pak má ten penzijní, a toto by měl ten systém motivovat, a to je řešení, a touto cestou lze zabezpečit jeho stabilitu, aby ti, kteří baví práce a mohli dělat, tak aby proto měli podmínky. Pak má ten systém ještě druhou rovinu solidarity mezi výše příjmovými a méně příjmovými. A ti méně příjmoví samozřejmě, zejména při našem náhradovém poměru, mnohem více bolestně pocítí to snížení příjmu, když odejdou do důchodu. Proto by ten systém měl jakoby těm chudším dávat více na úkor těch bohatších. To je ta solidarita příjmová. A toho lze zabezpečit různě. V tom našem systému je to dost spackáno. Lze si to představit i tak, že skutečně to je švédský systém, který je nejvíce efektivní, že jakoby platíme, a teď jedno, jestli to počítá jako daň z důchodu, nebo že část odvodu ještě předtím, než se důchod vyplácí, jde do nějakého fondu, ze kterého je vyplácena základní jednotná dávka. Základní jednotná dávka by měla odpovídat důstojnému životnímu minimu a na ní by měla být potom navázána ta motivační složka, ta, která je na základě toho, co tam člověk dal, tak podle pojistné matematiky by měl dostat zpátky. Tento systém je výhodný pro všechny, protože on motivuje toho člověka, aby teda volil takovou trajektorii profesního uplatnění a tak se na ní připravoval, aby mohl být co nejdéle fit. A potom z části odvodu ze svého příjmu napomáhal zvyšovat míru financování těch chudších. Jo? Čili oni by z toho měli také výhodu. Čili takhle by to mohlo být. Lumpárna je jiná. Lumpárna je, že když neuváženě bych z toho systému něco odváděl, není potřeba. Problém našich veřejných financí je úplně jiný než penzijní systém. A nebo prodlužoval dobu odchodu do důchodu, tak tím pádem nemohu ten systém nastavit motivačně, nebo jdu proti tomu, aby on působil motivačně, a národohospodářsky se to obrátí proti ekonomice naší země. Jo, místo, aby lidé byli motivováni k tomu, aby dělali, tak budou motivováni k tomu, aby nedělali, aby se vezli, byť i za cenu toho, že budou chudší. Takže to je, ta destrukce toho penzijního systému je naprosto zbytečná a já v tom vidím jenom jeden z dalších tahů, které slouží k tomu, aby se naše země dostala co do největší závislosti a do co největší destrukce všeho, co tady doposud v té zemi fungovalo. Obávám se, že to je hlavním cílem té vlády. Zeptám se ještě na druhou věc. Nejenom tato vláda, ale počínaje Sobotkovou vládou, snad možná už předtím, to byl možná Topolánek, nevím, ale už delší dobu se tady razí v médiích a je to politiky podporováno, v podstatě válka mezigenerační. Vzpomínáte na pana Mádla, paní Isovou, nemůže o té době ani cítit, Přemluv bábu dětka, kde se v podstatě rozpoutala nenávist mladých ke starým tím, že oni velmi často na těch diskuzích píší, že ti staří by neměli dostávat žádný důchod, protože tím okrádají mzdy těch mladých. Pane docente, každá kulturní civilizace se pozná podle toho, nebo výše kultury, jak se postará o děti a staré lidi. Přirozené přírodní společnosti v historii současnosti tak ctí stáří. Je tam rada starších, rada moudrých, kdežto v této neoliberální době s neoliberálními filozofy je tomu naopak. Je to postaveno do vzájemné rozepře, do vzájemné nevraživosti a tím pádem i rozbíjení soudržností rodin. Jak to vidíte vy, pane docente? No tak jednak je to jev, který jako přes kopírák je ve všech zemích z toho našeho civilizačního kruhu, to, jak říkáme, euroatlantického. To je rozeštvávání lidí v několika směrech podle nejrůznějších kritérií a příznaků. A je to k nám vnášeno. Tady přirozená solidarita byla. Jednak je to samozřejmě úplná hloupost a já řeknu proč.
protože právě výkonnost penzijního systému se dá poměřovat tím, jak motivuje k tomu produktivnímu uplatnění. Tady je špatně prostě nastavený ten odchod do důchodu. Tady jsou výhodné předčasné odchody a když předčasně odejdu a začnu si to spořit, tak je to často pro mě výhodnější, než když pracuji, přestože bych mohl. A na tom vydělávají vypečenci, tady ta deformace byla za Kalouska. Jo? A my máme tak špatně nastavenou tu situaci, že my máme nejméně zaměstnaných lidí po 65 letech. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že člověk musí být hodně omezený. Já, když si neuvědomuje, že tady není žádné bezpečné aktivum. Když si někdo myslí, že si našetří v kryptoměně, nebo že si někde uloží zlato, nebo že si koupí akcie nějakých zázračných firem, nebo že někde na něho čekají v jiné zemi a tam se uplatní, tak se strašně mýlí. Zajistit si stabilitu příjmu reálného v těch turbulencích, do kterých jdeme, bude nesmírně obtížné, zejména pro tu generaci, která dneska okupačně stávkuje a vidí to, co se děje jako Hurvínek válku, dokonce hůř Hurvínek byl ve srovnání s nimi podstatně moudřejší. Hmm. Ale právě pro tuto generaci se týká stabilita penzijního systému. My jsme teďka napsali, nebo hlavně to napsal Jarda Šulc, jeden z předních odborníků na penzijní systém, velmi obsáhlý materiál, dalo mu to spoustu práce, celý je pověšen na Kudy z krize, má skoro 20 stránek a tam je jednoznačně doloženo, pro demografické vlny se dají velmi dobře prognozovat, že reálné problémy penzijního systému budou až v roce 2040. To sice vypadá, že to je daleko zase, když chceme něco udělat s penzijním systémem, musíme začít mnohem dřív. To nejde jenom o legislativu, ale o projednání, přípravu, propočty, veřejný pro komunikování a tak dále. Ale je to naprosto reálné, abych se na to dobře připravili. Navíc tady máme ten polštář těch špatně nastavených odchodů do důchodu, které bez toho, abychom paušálně prodlužovali hranici odchodu do důchodu, stačí, když budeme více motivovat k tomu, aby ten, kdo je fit, tak aby dělal, tak máme i docela dobré startovní podmínky, tak tam stačí, abychom potom ročně zvyšovali procento zaměstnaných z té populace starší 65 let o 1% z toho původního základu. Což je poměrně málo, to je za 20% za 20 let, když můžeme počítat se zvýšením efektivnosti zdravotnictví, vzdělávání, že lidé se budou moc připravit na to, aby využili té možnosti působit déle a budou mít oporu a bude to součástí firemní kultury, aby pro ně vytvářela efektivní pracovní příležitost. Tak to za prvé. Za druhý, ti starší lidé jsou často mnohem výkonnější než ti mladí lidé. Jo, to nejenom v oblasti odborné, kde často ti mladí jsou nepřipraveni, ale oni jsou vysoce výkonní. Já znám lidi, kteří byli vysoce výkonní do 80 i více let. A já mimo jiné, já se rád poměřím ve schopnosti přednášet třeba mladým lidem s těmi mádly a tady s těmito. Ať se postaví a přednáší něco odborného, co dá těm lidem něco pro život. To je přece naprostý nesmysl, že by ti starší lidé byli nepotřební nějací. Já když jsem měl v Roudnici, když jsem byl na tom lovosickém odborném semináři, tak jsem tam právě tuhletu problematiku penzijního systému podrobně vykládal a za mnou potom přišli nezávisle dvě dvojice lidí z jedné firmy vždycky, ale nezávisle. A popisovali mě, jak najednou začali v té firmě dostávat starší lidi výpověď a pak ta firma šla do bankrotu, byla rozkradena. Jo? Jakmile se začnou někde propouštět starší lidé, je to téměř 100% jistý signál, že někdo se připravuje tu firmu položit a rozkrást a vyklidit prostor na trhu. Jo? Takže to, ten, kdo tuhle problematiku zná, tak i ví. Na druhé straně zase někteří lidé ve vyšším věku si nejsou schopni uvědomit, že je jejich problémem to, že si nevybrali takovou profesní dráhu, aby včas třeba z té horničiny nebo z jiné dřiny, z toho, že dělali pokryváče, přece jenom si našli jiné zaměstnání, využili k tomu i podpory státu, která pořád ještě existuje,
a našli si profesi, která by je bavila, kterou by mohli dělat třeba s nižším příjmem, ale třeba delší dobu, aby také nestratili sociální kontakty a pocit vlastní užitečnosti. Tady nás čeká velké množství práce a mohla by to být práce radostná a přínosná. Nejsem si však jist, jestli právě posláním této vlády není rozbit tento penzijní systém, který je dobře fungující, který by potřeboval ze začátku jen menší úpravy, a tu otázku stimulace lze řešit třeba velmi šalamounsky, protože ten systém, ta základní báze toho systému průběžného je strašně sflíkovaná. A šťourat do ní, to si dneska nikdo moc netroufne, ale stačilo by udělat motivující základ místo současných podmínek o pozdějšího odchodu do důchodu. Dát motivující základnu na základě toho principu, že co tam dám, to dostanu po odpočtu do nějakého toho solidárního odvodu, to dostanu podle pojistné matematiky zpátky v podobě doživotní renty. Je to nejlepší způsob úspor, žádný není jiný tak stabilní. Když v případě, že bude inflace 100% nebo padnou peníze, tak pořád budou zaměstnanci, kteří budou mít příjmy a z těch příjmů bude generován fond, který se bude rozdělovat. V tom fondu se může zpomalit valorizace důchodu, jo, podle inflace. Nemusí být dostatek prostředků, ale dříve nebo později se to vyrovná. A ještě řeknu jednu věc, která patří ke všeobecné osvětě. A řeknu další lumpárnu, o které se tady hovoří, a která svědčí o tom, jak ti lidé, kteří teď rozhodují, jsou nekvalifikovaní. My můžeme tu valorizaci provádět dvojím způsobem. Buď to podle inflace, nebo podle vývoje reálné mzdy. Spravedlivější by to bylo podle vývoje reálné mzdy, protože reálná mzda roste. To znamená, nejenom kompenzuje inflaci, ale roste. Tak jako roste dlouhodobě celoživotní úroveň. A když by se to valorizovalo podle reálné mzdy, tak by nebyli poškozováni starodůchodci, nebo jak to říct, ten náhradový poměr klesá. Poměr k té poslední mzdě, když je to valorizováno podle inflace, klesá, pochopitelně, když to takhle by neklesá. A navíc to odpovídá tomu, že ta reálná mzda v delším časovém měřítku horizontu je nějaké velmi široké portfolio dobře vybraných nebo takových ověřených akcí, jo? Nějakého dobrého portfolia širokého, tak mě ta reálná mzda zhruba to kopíruje. S malinkým zpožděním, ale s menším rizikem. Takže je to vlastně ten výnosový prvek toho systému. Ne, my jsme valorizováni nevýhodně pro důchodce. Ale teď se přichází s tím, že když klesají reálné mzdy, poprvé po strašně moc dlouhé době, takže by se najednou mělo valorizovat podle reálné mzdy. No. To je sviňárna. A já řeknu proč. Protože já bych na to řekl, dobře, valorizujeme podle vývoje reálné mzdy, ale s pětiletým klouzavým průměrem. Jo, to já nemůžu vždycky brát. Jeden rok budu valorizovat podle inflace, druhý rok, když vyskočí inflace, tak budu valorizovat podle reálné mzdy, která to dožene se zpožděním, že dožene a předstihne. Dělejme to podle pětiletého klouzavého průměru. Jo, pak by to bylo v pořádku, ale pak by na tom důchodci byli lépe, což ne všichni si uvědomují. A to jsou ty věci, které by měli lidé znát, ale hlavně je to taky oblast, kde je možné komunikovat s těmi mladými. Já kdybych měl možnost a čas, tak klidně se postavím před ty študáky na té filozofické fakultě, konec konců se tam také částečně studoval, a řeknu jim, neblbněte, jak si představujete jinak řešení ekologické problematiky, než když těžištěm toho vašeho, našeho života bude to, že budeme se honit ne za konzumem, ale zatím, abychom byli co nejvíce kvalifikovaní a kvalifikovaní tak, aby jsme byli jsme potřební pro ostatní a mohli se dlouhodobě uplatňovat. A podpořme všechno to, co umožňuje, aby ten člověk byl dlouhodobě fit a přínosný pro ostatní. To je vzdělání, kvalitní vzdělání, to musíte sedět na prdeli taky a učit se. To je péče o zdraví, to je životospráva. Tak tady bojujme a požadujme to od nás samotných a ne po někom druhém. A když se nám to podaří, tak tu společnost změníme a ten ekonomický vývoj bude ekologicky udržitelný. A ne nárokování něčeho po někom, co ani nevíme co a proč, a ani nevíme, po kom to vlastně nárokuje. Pane docente, jak se díváte na to, že oni, všechny vlády, když valorizují důchody, tak valorizují procentuálně. A já třeba tvrdím, stejně jako SPD, že to je nespravedlivé, protože ti, kdo mají vysoké důchody, percentuálně, tak dostanou přidáno víc, zatímco ty nejpotřebnější, nejchudší,
dostanou díky těmu percentuálnímu systému dostanou nejméně. Proč by to nešlo nezvyšovat nebo valorizovat důchody o procento, ale o částku? Proč by to nešlo? Ano, já odpovím. Je to z toho důvodu, že by to působilo proti funkci, proti výkonnosti toho penzijního systému a bylo by to nespravedlivé, protože jsme si řekli, že si člověk ten důchod předplatil z toho, co tam reálně odvedl a že jde o to, podle čeho to budeme valorizovat, aby to odpovídalo té původní hodnotě, kterou on odvedl. A tam to by mělo být podle vývoje mzdy a dokonce nikoli podle vývoje inflace. Protože jinak my vytvoříme podmínky, že ten penzijní systém bude působit demotivačně, že místo toho, aby v něm viděl každý člověk tu zaručenou budoucnost, která by měla být jako oko v hlavě hlídána tou společnosti, že to v tom životě udělal, tak to se ti v tom penzijním systému takhle vrátí, tak se musí snažit po celý život a my potřebujeme, aby se lidé u nás snažili, aby se snažili třeba i vzdělávat a uplatňovat kvalifikovaně. Tak potom budeme mít demotivovanou společnost a odneseme to všichni, prostě nebudou ty zdroje. Jenomže ono to právě přesně jde, ten současný vývoj, pane docente, proti těm vašim tezím. Protože sám jste říkal, že za vámi přišli lidé, kteří říkali, jsou starší a dostávají výpovědi. Dneska je všeobecný trend, že se ty firmy zbavují odborníků, lidí, kteří něco znamenají, jsou ve věku 50-60 let, ale firmy se jich zbavují jako přestárlých, méně výkonných, kteří nemají, jak oni tomu říkají, ten správný drive, ale nabírají mladé lidi, kteří jsou otitulovaní povětšinou z humanitních oborů. Podle mě ty lidé mají nulovou hodnotu na trhu práce a ti starší lidé, kteří jsou v podstatě, říkám, 50-60 let, tak těch se ty firmy hodně zbavují, bytečně. Proč? Já si myslím, že tento jev není tak rozšířen. Já jsem zaznamenal ty případy, kdy se firmy zbavují starších lidí jedině, když někdo chtěl tu firmu poslat ke dnu a rozkrást. Jinak naopak ty firmy, takové ty tradiční české firmy, co se začaly vzmáhat, tak naopak se snaží zkušené pracovníky udržet a vytvořit jim k tomu i podmínky. To i u nás jako je tady tenhle jev. Možná, že v neziskovkách to tak dělají, protože potřebují lidi snadno manipulovatelné. Ale tam, kde o výkon podložený, dejme tomu, i technickou výkonnosti, tak tam já tady tohle jsem nepozoroval a to jsme, když jsme zkoumali tu problematiku tvůrčích mezigeneračních týmů, tak jsme objeli hodně firem. Oni ty firmy schánějí starší lidi, ale specialisty řemesníky, protože dneska je téměř nemožné sehnat někoho mladého, kdo má zkušenosti a umí pracovat jako, já nevím, svářeč, topenář, instalatér, elektrikář, vůbec tyhle ty profese, odborné dělnické profese. Například, ale nejenom to, takový třeba ti, co umějí vyladit ten stroj. Seřizovači, ano, ano. Kde je porucha v té výrobní praxi, odborníky na přesný lití a podobně. Hmm. To všechno potom je poptávka, ano. Ale je poptávka i po lidech, kteří jsou schopni vyvážet do zahraničí, mají osobní kontakty, mají zkušenosti s tím, kdo podrazí, nepodrazí. Jako je spousta profesí, kde ten člověk má šanci se dlouhodobě uplatňovat a to nehovořím o tom, že každý člověk, který, a teď se obracím spíše těm mladším, a já to říkám svým studentům, když chcete mít co největší jistoty do vyššího věku, nesoulujte, budujte si tým lidí, se kterým chcete být a přes ten tým, ve kterém máte zkušenosti, kde vidíte, jak se ti druzí na vás dívají, jak udělat ty vztahy, aby si ti lidi cítili vzájemně potřební, tak se dívejte i na jiné týmy, nejenom u vás, na vašem pracovišti, ale i jinde, protože třeba se může stát, že se ten tým z různých důvodů i vnějších zhroutí a budete potřebovat místo jinde,
Ale je potřeba tam i ten prvek týmovosti. My tady v tomto děláme v té výuce strašně, strašně málo, tam jsou obrovské rezervy. Jo? A to, že ten vývoj jde proti tomu, no tak já jsem řekl, že teď jsme pod obrovským tlakem, dochází k snaze destruovat naši zemi, neuvěřitelně bují iracionalita a manipulace, to, co si dovolí zejména veřejná média, tak to přesahuje jakoukoliv historické meze, no tak musíme se naučit bránit. Chceme přežít, tak se musíme naučit bránit. Tam jde jiná věc o to, že ten proces pokročil a nejenom tato vláda, ale i ti, kteří reprezentují současnou moc, se můžou pokusit se bránit zuby nechty s použitím prostředků, které se v naší zemi, které nebyly uplatňovány v naší zemi hodně dlouhou dobu a že se něco takového připravuje, já to prostě cítím tak, jako když známý hrdina z těch Vinetuovek vždycky říkal sám Hawkins, svrbí mě skalp. Jo, ano. No, ono, ta nespokojenost, se domnívám, zatím máme klid před bouří, pane docente, protože většina toho zdražení přijde po novém roce. Je to tak vždycky. No, já bych s vámi nesouhlasil, tady se dějí určité velmi divné věci a já si vždycky vzpomínám na tu epizodu, kdy přišel generál Šejna a generál Janek těsně po prosincovém plénu roku 1967 k Antonínu Novotnému, kde bylo vidět, že on ztratil svoji pozici a že to pokračování lednové pléna už může proběhnout tak, že on přijde o svoji pozici prvního tajemníka a oni mu nabízeli, že armáda je připravená ho udržet u moci. A on se tehdy krátce zamyslel, zdůrazňuji jenom velmi krátce, a řekl jim, soudruzi, soudružky musí pést vánočky, žádný převrat nebude. Ano. Ale to, co probíhá teďka, tak má určité parametry. On to velmi dobře analyzoval, ústavní právní Koudelka a druhák z mezinárodních souvislostí, a jsou také určité informace, kdo tady má být školen, mají předat, že už jsou tady velmi vyškolení. Kteří nemusí mít takové skrupule, jako by měli třeba naši vojáci, pokud by dostali nějaké... Pane docente, vy jste teď udeřil na další téma. Já bych si tohleto téma dovolil otevřít po přestávce, jestli dovolíte, že máme 8. hodinu. Jo, jo. Protože to je téma velmi důležité a měli bychom si o tom popovídat. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme s panem docentem Valenčíkem 4 hodinky přestávku, pustím nějakou pěknou muziku, když jsou ty Vánoce, ale ne vánoční, to budou pouštět kolegové vánoční muziku. A vy můžete psát SMSky z dotazy na docenta Valenčíka na telefon 731 720 756 a až si probereme tu poslední téma, tak budete moci volat přímo do vysílání se svými připomínkami a dotazy. Pane docente, zůstaňte prosím připomněný a za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou, ano? Taky se těším. Je po přestávce. Já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Vždy ve střehu. Tak, já taky. Takže ještě jednou dobrý večer. A do Čolomanského, to byl skvělý herec, teďka dávali ty jeho filmy Tajemný hrad v Karpatech. No, já jsem se stavl. Mně se taky líbí, my jsme na něj dívali samozřejmě, protože to máme rádi, tenhle film. Ale pak jsem přečetl si nějaké ty názory lidí, co to psali. A byl jsem překvapený, kolik lidí napsalo, že to je blbost. No, je to věc vkusu, no. Mně se to líbilo. Mně taky. Hlavně ta umělá, ta řeč, to byla opravdu nádhera. Pane docente, my jsme se tady bavili na konci první hodinky o tom, že nám tady hrozí jedno velké nebezpečí. A já se zeptám, co říkáte na to, že naše vláda se mermo mocí snaží nás zatáhnout do válečného konfliktu na Ukrajině. Respektive ne na Ukrajině, ale do válečného konfliktu s Ruskou federací. Protože co jiného za naše peníze je výcvik 4 000 ukrajinských vojáků,
za miliardu korun, které budou potom použity. Jak se díváte na to a na další věci, které s tím souvisejí? No, ono to má dvě roviny, tady tenhle problém. Jeden je ta snaha eskalovat to napětí. Tam je něco, co bych velmi apeloval, aby si uvědomili všichni, bez rozdílu věku a bez rozdílu na to pozice, kterou ve společnosti mají. Když Frau Merkel řekne, že Minsk nebyl nikdy brán vážně, že to bylo jenom snaha připravit lumpárnu. A teď je potřeba to číst i z druhé strany. Já si dovedu představit, že jsou obyvatel třeba někde až na Sibiři, nějaký malý obci, to je jedno. A když předtím se mě říkal, že nedali žádné záruky, že se na to nebude rozšířovat, a pak se ukázalo, že byly dány, ale že ta ruská strana je považovala za dostatečně spolehlivé, že nežádala ani písemně stvrdit, a pak tak významný politik, který byl považován za modlu a symbol Evropské unie, řekne, my jsme udělali na to Rusko podraz. Víte, svět je hrozně složitý a všichni diplomaté vždycky se snažili, a to můžu vezit takového konzervativního člověka, jako byl Metternich, který rozhodně třeba není politikem že vytvořit určitou důvěru je strašně nutné, jinak je ten svět hrozně zranitelný. A tehdy ještě ani nebyly za to Metternicha jaderné zbraně. A teď někdo řekne, no my jsme na vás 10 let hráli podraz, jo, nebo 5 let, pardon. To je něco tak strašného. To tak podrývá důvěru, že jestli prostě tihle politici začali vládnout západu, tak si celý svět oddechne, až tihle politici, byť išli s celým západem do háje, tak půjdou do háje. My tady riskujeme svým postavením, my riskujeme před světem, který má miliard obyvatel velmi mnoho a z toho my jsme úplný zlomeček. A to ještě víme, že dneska je situace, kdy si Spojené státy řeší své problémy na úkor Evropské unie, což jediný, kdo naznačil, tak je Macron. A ty silnější státy Evropské unie si řeší problémy na náš úkol. Jo? My jsme vlastně obětovaní. Tak to je jedno čtení. Jo? To je jedno čtení. A v této situaci eskalovat napětí, no, to může jenom hovado, když to řeknu velmi slušně. Jo? Nebo hovado tak je důstojnější pojem, než by si zasloužilo to označení těch, kteří to dělají. A pak je tady ještě jeden problém. Tak zatím, co se připravuje, tak je to schválení těch 800 Ukrajinců údajně v 5 cyklech během roku, nějak, jak jsem četl ty materiály, ta usnesení, která mají ovšem spoustu takových, bych tak řekl, půvabností. Jo? Proto ne náhodou vznikly dokonce 2 petice, které se snaží na to reagovat a ta jedna se odvolává právě na ústavního právníka Koudelky, která říká, chuť našich politických představitelů dělat politiku skrze armádu. Je neuvěřitelné, že náčelník generálního štábu veřejně mluví o pučistické cestě, jak dostat náš stát do války. No to je opravdu šílené. Ale já si kladu otázku. A tady bych prosil jednu věc. Vy máte kontakty na SPD, to je strana, která může dávat interpelace, může vyvinout i další aktivity. Oni údajně už tady ti ukrajinští vojáci, údajně ti, kteří se připravují, že jo, na tu válku s Ruskem, tak jsou, což ano. Je v pořádku. Vláda má možnost na 2 měsíce i bez souhlasu parlamentu a bez povinnosti informovat sdělovací prostředky, je to trochu nezvyklé, měla by se chlubit, měla by tam poslat televizní štáby a ukázat, jak pomáháme Ukrajině, že jo, to by bylo celkem logické. A to mě vede k otázce, teď se má to dodatečně teda legalizovat, teda podle toho, to je v pořádku ještě toho 31. prosince nějak, docela zajímavý termín, soudružky musí pést vánočky. A tady je jedna věc, co když to nejsou nějací hošici, kteří se potřebují něco naučit, aby nepadli v první bitvě. To bych chápal, jo? To já sice považuji
řešení formou podpory ukrajinské strany za neracionální, jo. Ale ten, kdo se domnívá, že je potřeba Rusko převáha a tak dál, tomu, to je taky legitimní názor. Jo? Tady to není kvůli čemu bych s kýmkoliv se stál nepřítelem. Jo? On má jeden názor, já druhý. Ale oni to nemusí být kloučci. To můžou být velmi zkušení bojovníci, kteří tady budou drženi jako možná jenom dočasně, znám, máme zkušenosti to, ale jako velmi akční oddíl, který může za den povraždit třeba 2000 lidí. Ano. A to je strašně nebezpečné. Ano. Jestli si vládní koalice nebo některé síly ve vládní koalici ve spojení s některými silami v armádě s touhle myšlenkou zahrávají, že mají zmapovány ty v armádě, kteří třeba by nesouhlasili s tím, aby se vyvražďovalo naše obyvatelstvo. Že je zlikvidují třeba i s použitím cizích sil za podpory zpravodajských služeb cizích zemí a tak dále, tak to je něco, co je skutečný půjč, ne ten sranda půjč, co byl v Německu, který slouží jenom k zastrašení jakékoliv opozice, že mohou našknout půjčisty. Já jsem přesvědčen, že ten kvazi půjč, co se připravoval v Německu, že tam třetina lidí pracovala pro státní zpravodajské služby a provokovala to. Ostatně je to Orwell, že jo, to finále toho 84 je tohle poučení, nevěřte nikomu, kdo organizuje odpor, protože to může být ten, kdo připravuje právě tu potřebnou provokaci. A to, jakým způsobem to proběhlo, tak to nasvědčuje tomu, že to bylo vyprovokované vytváření kvazi pučistické struktury. Ale tady probíhá reálný půjč možná, já nevím, ale rozhodně bych požadoval v parlamentu, aby se vytvořila reprezentativní skupina 8 poslanců, dejme tomu, a jeli se do té Libavé podívat, aby se podívali, kdo je tam cvičený. Ještě před souhlasem parlamentu, než bude parlament souhlasit. Jo? Ano, můžu to Okamurovi zavolat. S místními samosprávami. Mm-hmm. Jo? Aby se setkali s těmi, kteří tam a měli uzavřené intimní jednání s těmi pod přísahou, s těmi vojenskými činiteli, kteří jsou tam ve styku. Tak to by bylo víc než na místě. Tak suzěle se k tomu dojde. A měli by o to mít zájem právě takové ty, co se tváří investigativně, ježiš, jak by to bylo dobrý, kdyby třeba Nora Friedrichová se tomu věnovala, jo, to bych velmi, velmi uvítal, jo, konec konců nejspravdivější a nejspolehlivější kanál ČT24, do toho by to přece mělo zajímat, jo, ten by měl propagovat naši potvoru Ukrajiny v boji proti Rusku, ten by se tam měl jít podívat, a nebo je to všechno jinak, jo, tak já jenom tady opravdu kladu otázky, protože u mě to vyvolá pochybnosti a je tam spoustu věcí, které nejsou vysvětleny, a když se jak média, tak i vládní struktury chovají při nejmenším řečeno nestandardně. Víte, já jsem si taky říkal, pane docente, a to je moje v podstatě trošku šířej položená otázka. My tady máme asi 30 000 vojáků. Kolik jich je bojeschopných, nebudu hodnotit, kolik jich je důstojníků, který v podstatě by v poli nic nezmohli. Máme tady zhruba 40 000 policistů. To znamená, že máme 70, maximálně 80 000 ozbrojených mužů. Ne, ještě máme myslivce. No takhle ty nepočítám zatím. No já je počítám, protože ne, já chci si zhodovat. Já jestli něco, tak třeba s nimi se při těch propočtech vážně kalkuluje. Samozřejmě, proto taky ta Evropská komise chtěla těm myslivcům sebrat zbraně. Naštěstí se jim to nepovedlo. Ale máme tady zhruba 500 000 Ukrajinců, z toho 200 000 je, podle toho, jak jsem se dočetl, pravděpodobně mladých mužů ve vojenském věku. Vydáme je po Praze jezdit v těch drahých autech. Naše... tady je potřeba, já jsem si to pracovně označil, rozlišovat starou Ukrajince a novou Ukrajince. Tady jsou lidé, kteří něco oddřeli pro naši zemi,
který jsme vykořisťovali o něco méně nelitostně, než by je vykořisťovali na Ukrajině, který ty peníze, které tady vydřeli, někdy jim je i ukradli, tak zbytek posílali domů pro své rodiny, kteří už se naučili většinou česky i českým moresům, když to řeknu takhle. Máme tady ukrajinské studenty, na našich školích je hodně, kteří sem přišli a studují poctivě, spousta z nich studuje skutečně velmi dobře a jsou to inteligentní lidé, tak to jsou ti starou Ukrajinci. No a pak jsou tady ti novou Ukrajinci, z nich někteří skutečně museli utíkat před bídou, ale někteří záhadným způsobem opustili rodiny, když je rodiny nejvíc potřebovali, nebo opustili výkon vojenské služby, když byl nejvíc potřeba a přijeli v luxusních autech a chovají se třeba jejich děti, a to já mám opravdu ty informace, mě jdou přímo z toho, že jsou naše děti překvapeny, jak ti, kteří přišli požádat o pomoc, tak jejich děti se chovají arogantně. Ano, rozumě. Jo, v těch školách, to ty děti vědí, vidí to i učitelé. Ale zase ani ne všichni ti, kteří tedy sem utekli, pro některé ty oblasti, opravdu bych tam nechtěl žít, možná, že bych utekl taky. Asi ne, já jsou takový přízemní, zemitej, ale to bych nevyčítal. Ale těch, kteří mohou být nebezpeční, když bude tady dobře organizovaná skupina 800 lidí plus neupřesněný počet těch, kteří přijeli, aniž by jim někdo kontroloval, zda nevezou zbraně a zda jsou napojeni na nějaké zpravodajské služby, a které mohou být vybavováni informacemi a kontakty jiných zpravodajských služeb, tak to je opravdu fyzické nebezpečí ohrožení naší země. A jestli má parlament hrát mimo jiné také kontrolní funkci, a pokud já vím, tak do dneška snad není ustaven kontrolní výbor pro BIS, ale možná se pletu, jo, to tam opravdu si nejsem jistý, ale vím, že s tím byly problémy a že poprvé v dějinách ho nevede představitel opozice. Jak je funkční, také nevím. A toto jsou ty věci, které já považuji za velmi nebezpečné, a proto apeluji na všechny poslance, i ty, kteří jsou z vládní koalice, kteří, jestli si myslí, že se na téhle vlně vyvezou nebo chrání, tak jsou strašně naivní. Já vám mohu říct, že jsem se bavil s jedním pánem, Ukrajincem, jak vy nazýváte, staroukrajince, a on to byl člověk, který umí česky, je tady dlouho, a zarazil mě, když mi řekl, že vy, kteří popíráte hrdinu Banderu, tak se nedivte, že po vás můžeme taky jít. A je to člověk starší, který tady pracoval, posílal peníze rodině, kde jí má, teď nevím, a přitom je to zarytý banderovec, který by se vůbec řekl bych, neváhal, aby se choval jako banderovci. Aby se choval jako, přesně tak, přesně tak. Je to, ale ano, jsou takový lidé, to jo, ale většina z těch staroukrajinců, myslím si, že by dala přednost říct klidným Česku. Já si to myslím taky. To, co nás čeká, jo? Ale a tady nelze paušalizovat, prostě. Není to tak. Já uvedu jiný příklad, aby jsme se trochu pobavili. Jednu z největších absurdit, za jednu z největších absurdit současné doby považuji to, že v Německu stáhli z vysílání Vinnetoua, zejména druhý díl. A já, že prý z rasistických důvodů. Vzpomínáte na tu scénu, kdy tehdy ještě neznámý, on se ještě ani nemenoval Terence Hill, ten herec s těma modrýma očima. Ano, ano, pamatuju na tu scénu, jak si vzal tu indiánku za manželku. Se vzal tu Rybanu, že? Ano, ano. Který se dostane do konfliktu s tím tatínkem, který říká, který mu selhali nervy, a při tom jednání před těma indiánama, náčelníkama, že ho vystoupí, kdo zažil řádění Čečenů někde, že jo, tak a ten jeho syn vystoupí a říká ve všech rasách, ve všech zemích a tak dále. Tak to je rasistický film údajně, jo? Jsou lidé dobří a zlí. Ten film měl takový poselství, on měl dvě poselství, a já řeknu, proč ho zakázali. To obvinilo za rasismu, když to byl antirasistický film, nesmírně edukativní, pro mládež přijatelný, jo? A chudák, proto se to jmenovalo Gentleman, že on obětoval svoji jedinou životní lásku, kterou měl. Hezká šťabajc na to byla. A druhá scéna tam je přece ta,
kdy ten největší gauner ví, že je v úzkým, tak musí udělat provokaci. Musí zavraždit někoho a svést to na Rudochy. No tak vyvraždí ho ty kolonisty, ano, co tam jedou, že jo. Tam je jedna krásná scéna. Když tam přijede, a přijedou pozdě ten Old Shatterhand, když se to dozví, tak tam jedou z toho jeho partu. Tak on zvedne ze země toho medvídka, tak na něho smutně kouká, jo, tam jsou ty děti povražděny a jsou tam... Ježi, já si myslím, že oni si opůjčili z toho relikviáře, nebo odkud. Ten záchranář, co na té slavné fotce drží toho medvídka po tom pádu letadla MH17, ano, tak ano. To je ten stejný medvídek téměř, jo? Možná, že se opůjčili, ano. To si myslím, že je ten důvod, proč ty filmy zakázali, jo? Protože by mohli mít špatný dopad na mládež, že by ta mládež mohla začít uvažovat taky. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. Dobrý večer, pánové. Výsledek pana Bašty je bez šance v prvním kole. Bude podobný jako výsledek a ambice Lubomíra Volného v loňském roce. Otázka, kde se ve vás bere ta totální ztráta soudnosti a jste schopni po prvním kole přiznat svůj omyl? Děkuji pěkně za odpověď. Lina Lihařík. Tak, pane docente, nejdřív vy a potom já. Ale já jsem se k tomu vyjádřil a nemám na svém stanovisku co měnit. Já jsem řekl, že já, pro mě je to složitá otázka, jakkoliv Baštovi fandím a každé setinka procenta, kterou dostane, má svoji hodnotu z hlediska pozice opozice vůči současné vládě, tak já budu před tím dilematem. Mimo jiné, já jsem se s několika lidmi o tom radil a oni mi říkají, my máme stejný dilema. Jestli volit jeho demonstrativně anebo hrát na jistotu, aby se dostal Babiš do druhého kola, přestože víme, že není úplně ideální kandidát, spíš naopak, tak jsem říkal, já si asi hodím korunou. Jo? Vy jste řekl, že vy ho budete volit a obě tyto stanoviska jsou naprosto legitimní. Myslím si, že paní nám trošku křivdí, když říká, pán, že pán Lihařík. Problémy. Jo, ale asi já si myslím, že ta paní zastává rozumné názory a že ona bude volit tak, jak to bude také dobře. Jo, ta její volba, když se rozhodne volit Babiše hnedka, tak je to v pořádku. To je také naprosto legitimní strategie. Tak, ale já si asi hodím korunou. Já si korunou nehodím. Já jenom pamatuju, že já jsem tady měl pořád o Babišovi, jak ke svým miliardám přišel. Jsou za ním mrtví. Vím taky, jak tady prosazoval ze zákona povinnost očkovat proti covidu. A taky vím o tom, že on je napojený na globalisty, protože je členem Aspen institutu. A přesto ho považuji za menší zlo, než je Pavel nebo Nerudová, protože to jsou kandidáti Sereše a toho nejhoršího z těch globalizátorů, co vůbec je. Budu volit pana Baštu z jednoho prostého důvodu. A to, protože to je člověk, který by nás nikdy nezradil. A srovnávat pana Baštu s panem Volným, tak to je podle mýho názoru hodné absolventa zvláštní školy. Protože ty dva lidi se nedají srovnávat. Zatímco pan Bašta usiluje čestně, tak pan Volný dělal potvarhy na lidí, dělal ty svý divadýlka a nešlo mu o nic jiného, nežli o to, aby si dostal do parlamentu. Nic jiného mu nešlo. Takže, pane Lihaříku, když by si všichni řekli to, co si říkáte vy, tak pán Bůh opatruj tuto zemi a vás osobně. Protože ať tam bude prezident pan Babiš, nebo Nerudová, nebo Pavel, tak Česká republika půjde do kopru. Jediná trochu šance, aspoň tak to vidím já a nevím, za co bych se měl omlouvat, protože omlouvat se může člověk za chyby. Toto chyba není, protože nemyslete si, že pan Babiš bude něco lepšího. Nebude. Nebude. Bude to jenom pomalejší, zatímco paní Nerudová, pan Pavel by to vzali zkratkou, tak Babiš to veme oklikou, aby si přitom přiživil trochu ty svý firmy. Takže k tomu jenom tohleto je z mé strany. Tak vemu telefon teďka. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady Olga Králová z Dobronína. Zdravím pana docenta i vás, pane Kapale. Napřed bych se chtěla zastat trochu toho pána, co před chvilkou volal. On nesrovnával pana Baštu a Volného jenom ten způsob, že lidi taky volili Volného, který neměl šanci, jo. Ale já pořád píšu na Facebooku těmhle lidem, radši budu, a jsem volič SPD, ale radši budu volit Babiše, protože Bašta nemá šanci, jo. Tak já furt píšu, kdybyste místo toho odrazování lidí od volby pana Bašty ho podporovali. Ano. A ty lidi prostě přiměli k tomu, přemlouvali, vysvětlovali, tak by tu šanci sakra měl. Já nevím, proč ty lidi to hážou, už ty vidle prostě, jo, do toho. A že ne, a furt a tolik lidí a furt píšou, nemá šanci, jo. To je už, jak, kdyby ty všichni, co tohle píšou, ho volili, tak by se tam prostě musel dostat. Já už nevím, jak to těm lidem vysvětlit. Víte, paní Olgo, oni totiž říkají přesně to, co si pětikolka přeje. Ano. Ona jim to totiž naroubovala. Ona jim to strčila pod kůži. A oni to papouškují, protože neumějí přemýšlet. A jak říká docent Valenčík, chybí analytické mozky. Tak to papouškují. Ještě k tomu Babišovi. Měli by si lidi uvědomit, že on je vydíratelný. Já pořád píšu, takový člověk nemá v politice co dělat, protože i kdyby nakrásně chtěl, nemůže dělat, co chce, protože má dotace evropský, že jo, má tyhle úvěry u německých bank. Teď víme, jak to bylo tenkrát před volbama, že jo, vyjednával s SPD, to mi jo říkal, je to dobrý, je to na dobrý cestě, několikrát jsme se sešli, vypadá to slibně. Pak najednou zavolala Merklovka, SPD ne, vzal tam ČSSD, dal jim nejdůležitější ministerstva, ty tenkrát prolezli s odřenejma ušima, že jo, ČSSD, a prostě nebude jiný, ty lidi furt v něm vidějí, já nevím koho, ale bude to to samý. Jediná změna je Bašta. Basta, přesně tak. Tak necháme teď reagovat, paní Olgo, necháme reagovat pana docenta. Ano, ano. Naschle. Děkuju a naschledanou. No ale já nechci tady působit, že budu nějaký to. Já říkám, kdo si není jistý, ať si hodí korunou. Je to normálně, je to smíšený strategie, jsou jedním z řešených situací a je to poctivý výběr. Ať se lidi zbytečně netraumatizují, ne, komu je blíž Bašta, ať volí Baštu, kdo si říká pro jistotu, radši toho Babiše, přece jenom. Mimo jiné Stropnický napsal poměrně určitý rozbor, kde srovnal jeho vládu s tím, co dělá tato vláda, mimo jiné ten rozbor je hodně dobrý od Matěje Stropnického. A tak kdo bere tohle vážně, ať si hodí korunou, no a všechno. Hlavně se kvůli tomu neznepřátelňujeme. Ano, tak dobrý večer, pane Kapale, je mě z dnešní společnosti smutno. Lidé by si měli držet pospolu a měli by se držet starého přísloví, které mě říkal můj děda. Když jdeš po schodech nahoru, tak se pozorně dívej, kdo jde po schodech dolů. Nevíš, koho potkáš, až ty půjdeš po schodech dolů, píše Tomáš z Vysočiny. Ano, to je stará pravda. No ale já jsem z toho smutný, protože já se domnívám, že jsme tady pořád hledali optimismus a právě to, aby jsme se nějakým způsobem nerozdělovali. A domnívám se, že, a teda bych řekl něco optimistického, a pořád si myslím, a je to názory paní Neudorflové, kterou určitě znáte a spousty dalších lidí, ale já i té si vážím zvlášť. My máme sílu na nové národní obrození. Máme-li se bránit cizí moci, máme-li si uvědomit to, v čem jsme byli a jsme dobří, aby jsme uchovali to, na čem můžeme stavět, tak je tady potřeba národní obrození a přenášet ho na lidi. Ono to nebylo tak jednoduché ani tehdy. Vy si určitě vzpomínáte na sňatky z rozumu, kde se odehrává taková ta druhá fáze toho prvního národního obrození,
jak je tam ten nezdárný syn, hraje ho mladý, ten vynikajícím způsobem ho zahrál toho našeho režiséra. No a kdy on mu říká, že může si vybrat mezi dvěma tresty a jeden z nich, že nepůjdeš do Národního divadla a druhý já už nevím co. A on řekl, tak to já radši nepůjdu do toho Národního divadla na otevření. Jo? No to starýho málem to šlahne, že jo? Ano. Hraje ho právě Old Shatterhand, tedy slavný herec, je v jeden čas nejkrásnější český herec. To je přece právě o tomto. Ti mladí lidé to třeba nám se zdá, že nechápu, ale také proto, že k ním neuplatňujeme dostatečný přístup. Ale ten národ je natolik ohrožen a ti mladí lidi třeba taky nechápali tehdy jejich otců a nebo dědu. A je potřeba jim to ukázat, že toto je nutná perspektiva, aby jsme nebyli v nějaké podřízenosti velké. Tak teď je potřeba, aby ten národ se zmobilizoval, měl úctu ke kultuře, k poznání, ke vzdělání a pak jsme schopni se hrát tu roli a obránit se před tím nejhorším. Pak ani, když nás budou střílet, tak to nepomůže. Ano, máte pravdu. Pane docente, národní obrození bylo ve třech fázích. První fáze byla, že byli ty obrozenci perzekvováni, zavíráni, souzení a byli dehonestováni a v podstatě byli terčem posměchu. To, co se děje teďka s námi třeba. To nás čeká teďka, ano. Ano, pak ta druhá fáze byla, kdy už si ty chytří lidé začali uvědomat, co kdyby na mě, to byla taková doba rozhodování. A co kdyby na tom něco bylo, no a ta poslední třetí fáze, která byla po 100 letech pomalu, nebo 80 letech, tak ta už byla v té době naprosto obrácená. Ti, kdo nebyli pronárodní, pročeští, tak byli opovržení hodní a byli cizáčtí, takže se všichni najednou, kteří se předtím mluvili doma francouzsky, aby byli lepší lidi, prekabátili, to tak je to krásný. Ano, prekabátili na vlastence. Jo, tak protože už to bylo takové, řekl bych, módní v současnosti. No ale my jsme dneska v té první fázi, já se obávám, že nemáme, pane docente, tolik času, jako měli ti obrozenci před námi. No, hlavně musíme počítat s tím, jaký to bude mít důsledky, že jo? No. S tím nic moc nenaděláme. No. To uvidíme. Tak, vemu telefonát. Stište si rádio, prosím, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Tady je Jana z Mejtku. Zdravím vás, pane Kapale. Zdravím pana docenta. A já bych v té volbě chtěla říct, že prostě měli bychom opozice a prostě příznivci SPD, měli bychom říkat jednoznačně bašta a nevnášet tam žádné pochybnosti. Hodit si korunou, to si můžeme až v druhém kole, protože do toho druhého kola vlastně já to řadím mezi čtyři lidi. Babiš, ta Nerudová, Petr a pan Bašta, no tak se to rozdělí tak na ty čtvrtiny, tam budou rozhodovat malý procenta, 40% lidí nepůjde k volbám, takže ve skutečnosti bude volit jenom asi tak 60% a těch 15% by klidně z toho počtu mohl pan Bašta docílit, celá hravě, protože nejenom SPD, ale celá opozice podpoří pana Baštu. A to je určitě milion lidí plus těch 500, co má pan Okamura. Takže mě to vychází na 1 500 000, že by podpořilo pana Baštu. Tak já bych řekla, že má velký šance, jo, když volit půjde asi 3 miliony. Jo? Takže počty jsou jednoduchý. No. Díky. Tak to je všechno. Mějte se. Já si paní Znejtku pamatuji, že jo, my si nejsme poprvé takhle v přímém kontaktu, že jo? Ano, ano. Říkám to správně. Říkáte. No a je to naprosto legitimní stanovisko, já k němu nemám co dodat. Já to vidím malinko jinak a uznávám ten názor jako naprosto legitimní. Takže jdeme na další otázku.
Dobrý večer, pane Valenčíku. Vašemu vysvětlení systému důchodu, že kdo víc dával, víc zůstává, rozumím. A zdá se i logické. Ale jen do okamžiku, kdy se na tento problém podíváme z hlediska pohlaví. Jste tedy opravdu přesvědčen, že důchody podle vašeho tvrzení jsou spravedlivé? Děkuji, Monika. Ne, ne. A ještě ano, dotaz další. To bylo jasný, že to je stanovisko ženy. Teď pozor, já s ním naprosto souhlasím. Jo? To je naprosto důležitá připomínka. Ale já nevím, jak tento problém řešit. Protože, a teď řeknu proč, jo? To není věc, dokonce mě ani, ať se mě nepodezírají z neúcty k ženám, nebo naopak z jeho přílišného obdivu, ale v čem je ten zapeklitý problém? Ženy vydělávají méně v průměru, musí se starat o děti, mají pomalejší kariéru, což je samo o sobě špatné, protože my děti potřebujeme a ta matka má nezastupitelnou roli. Tak to je jedna věc. Na druhé straně se dožívají vyššího věku. Teď jak to řešit? Že dáme ženám nějaký bonus za to, že jsou ženy? Já nevím. Jo? Je to strašně těžké a nikdo to na světě nevymyslel. Já takové nějaké toto řešení bych viděl mimo jiné v oblasti, kterou vždycky nejvíc podporovali lidovci, mimo jiné i v té komisi Nerudovy, kde lidovci mají poměrně rozumné názory na důchody. Kdybych, skoro mě mrzí, že oni dělají jiný rošťárny, ale z hlediska důchodu je skoro škoda, že se dostávají pod hranici volitelnosti a stávají se i snadno vydíratelnou stranou v koalici, teda mezi námi. Ale třeba důchodci navrhovali, aby ne za to, že splodím dítě, to dokáže každej, teda mužský bez problémů, žena s velkými problémy, abych se nedotkl, nechtěl bych být ženou z tohoto hlediska. Ale vychovat dítě je problém. A vychovat dítě my můžeme hodnotit podle čeho, kolik dostala stužek mladých budovatelů, já měl 3, nebo jestli dosáhla nějaký kariéry. Já si myslím, že tam je nejlepší, co vložila téhle zemi, uznáno jako její příjem a co taky odvedla do penzijního systému. A tam je jeden z návrhů, který já považuji za nosný, že by část toho, co dítě rodičů vneslo do penzijního systému, jim šlo na účet jako přilepšení k důchodu. Jo? To znamená, vychoval jsem 5 dětí, měl jsem smůlu, 4 byly holky, 1 kluk, ale stejně jsem umožnil to, aby přesto, že zase rodili další děti, tak se nakonec všechny nejenom dokázali uživit, ale měli slušný příjem, protože poctivě studovali a dodávají do penzijního systému tolik, tak já z toho budu mít 10. To půjde přímo cash na můj důchod. To si myslím, že je naprosto čisté řešení, motivující k tomu, aby rodina fungovala, aby tady byla mezigenerační kontinuita, aby si také lidé nenechali na tyto vazby sáhnout, protože to podpořeno reálně zakódovanou mezigenerační kontinuitou. Toto já považuji za určité řešení, které by snad pomohlo i těm ženám, protože my, jak mužové, umřeme dříve, tak potom už všechny peníze půjdou té ženě a zaslouží si to ty ženy. Uspokojil jsem paní nebo Moniku? Uvidíme. Tak jdeme dál. Dobrý večer do studia k té Libavé. Mám dotaz. Protože si myslím také, že jde o zaniklé lidové milice a jejich obnovu v prospěch této vlády. Myslíte si, že na Libavé poslancům někdo řekne pravý důvod výcviku ukrajinských mládenců, když parlamentu jim to Rakušan neřekne? Volič pana Bašty Mirek z Plzně. Jo, taky už jsem slyšel. No ne, ať se tam přijdou ti poslanci podívat. Já jsem řekl, ať je vidí tét a tét, ksichtem v ksicht, kdo tam je. Ono se to nedá tak snadno skovat. Ať si popovídají s místními lidmi, ať si popovídají s těmi, kteří organizují výcvik podle těch zápisů, výplat a tak dál. Ať si to prověří. Ne to, že jim někoho nastrčí, ale ať si prověří, kdo s nimi byl ve styku a kdo působil. Já si myslím, že tam se dá v místě udělat dost práce. Já si myslím, že by to před těmi poslanci velmi pečlivě zakamuflovali, protože by to věděli předtím. Dostatečně včas, aby to mohli zakamuflovat, pokud by se tam dělo něco nepřístojného. No, ono to tak není jednoduchý. Jako já bych si myslel, že by tam
takovej výjezd. Mimo jiné, Olomouc je krásné město, dá se to spojit i s návštěvou kulturních památek. Určitě bych to doporučoval. Já to Tomiovi zavolám. Tak jdeme dál. Nevidím rozdíl mezi Babišem a Nerudovou. Vzpomeňte si, co s národem udělal během 2 let Babiš. Nechoval by se jinak. A mimo jiné pan Vrábel řekl, že bude volit Baštu. Takže to byl posluchač od Plzně. Co na to říkáte, pane docente? Já nevím, co udělal za 2 roky s národem. Já beru tu podporu Bašty, beru, to jsme si řekli. Jako já k němu mám opravdu osobní vztah a pro mě je to člověk, ke kterému nemám žádné výhrady, ale já si nemyslím, že Babiš kromě té štrapácie, že prostě naletěl na tu šílenost s těmi Vrběticemi, tak tam bych kromě toho, že skutečně je částečně vydíratelný, to je, jo, ale on vždycky balancoval a tam je také to, že na něho je lze přitlačit, protože on bude vždycky mezi proudy, nebo jak by to řekl klasik. Mlýnskými kameny. Ano, no tak mlýnskými kameny, mezi proudy, to je lepší. Jo. On vždycky reagoval na to, když se na něj přitlačilo a ta síla toho našeho národa na něj přitlačit je, to bychom si zase nevěřili. Ale to není obhajoba Babiše, já jenom říkám, jak jsou rozdány karty a jak co lze dělat, jo. Čili nikomu, kdo chce volit Baštu, proboha, ať ho volí a udělá radost mě, jo, to je všechno. Ale po mně se chtěl můj poctivý názor, já jsem řekl, jaké já mám dilema a jak ho budu řešit. Tak další dotaz, zdravím vás i posluchače, moje otázka. Nejsou ti to ukrajinští cvičenci něco jako švýcarské gardy, které měly chránit krále Francie Ludvíka? No, ale neuchránili, píše Václav. Pane Václave, krále Ludvíka nechránili švýcarské gardy. Švýcarské gardy chrání papeže a to chrání dodnes. Krále Francie vždycky hájili francouzští, ale nebo i žornéřští, tedy cizí, ale švýcarská garda chránila papeže. Ano, já si taky myslím, že to nebyli přímo Švýcaři, ale jinak je to dobrý nápad. Jako. Ano, ano, je to možný, že to je takhle bude, ale to jsme tady říkali, ano. Tak, mimo jiné, pretoriánská garda taky nebyli Římani, že jo, co si budeme povídat. A mimo jiné, ta nejosvědčenější Kadyrova parta Putinova taky nejsou Rusové, že jo. Navíc jsou to muslimové. To vždycky v historii takhle fungovalo, že vlastně jakoby ti, kteří byli podrobeni, tak potom ta jejich reprezentace byla nejloajálnější a nejvíce rvala, protože věděla proč, že jo. Tak a teďka mi tady napsala Soňa velmi dobrou připomínku, děkuju Soni. Jak hlasoval Babiš, vzpomeňte, jak hlasoval Babiš v případě výcviku ukrajinských vojáků na Libavé. Hlasoval pro stejně celé jeho ANO. A Bašta volil proti, stejně jako SPD celé. Takže lidi, prosím vás, otevřte ne oči. Ne celé, ale většinově ano. Celé tam nějaké neúčastí. A přesně tak, jo? Nebylo tam 5, ze 20 tam nebylo 5. Já to tady mám někdo, já to můžu přesně no, říct. On to tady vysvětlo. Ale jo, to samozřejmě tam celý ANO selhalo, ten počet z těch z ANO, který by byli zaříznutí první. Ano, přesně tak, tak ty hlasovali proto. Se spali toho nejbližšího, jo. To je samozřejmě. Oni nevědí, o co jde, ale právě proto by mělo být navrženo inspekce a samozřejmě za účastí i ANO a těch, co hlasovali proti, aby... Jo, ano, jako, ano, to by měla být. Je to výborné upozornění, já tady s tímhle plně souhlasím. ANO je pro mě příliš váhavé, ale já si kladu hlavně otázku, pokud se týká toho ANO. Já, kdybych se opravdu žil do Babiše, tak nechám sebe, Havlíčka a možná, abych byl trochu drzej, tak bych tam dal Vondráčka nebo Schillerovou, nebo klidně oba, oni všechno tohle mohli udělat a rozehrát ďábelskou hru. A že by se Babiš tak bál, že by ho někdo z těch 4 podrazil a nestál tu kandidaturu a včas ho nepodpořil, nebo že by v případě, že by někdo rostl, což hrozí tomu Havlíčkovi, že by byl špatný prezidentem z hlediska Babiše, to si fakt nedovedu představit, nakolik ho třeba toho Karla Havlíčka znám.
On do tohoto minimálního rizika mohl i teďka je vystavený riziku mnohem většímu. Jo? Toto je to, co já nepochopím. Já nemám rád, když se někdo chová ne zcela racionálně. Rozumíme si, jo? Pak byl úplně v jiné situaci, protože ženském se líbí Vondráček. Mimo jiné, není to hloupý kluk, že jo? Schillerová umí diskutovat s Stanjura, Nebe a Dudy, co si budeme povídat. No, že jo? Samozřejmě. Karel Havlíček asi nejvíc lidí, co znám, tak reaguje na něho pozitivně a diví se, že Babiš radši neposlal do hry jeho. Ale já jsem říkal, ne, neposílat jeho. Oba a jeden stáhne kandidátu ve prospěch toho druhého, k případě, že by třeba Havlíček měl 10x víc než Babiš, tak pak je rozumné, aby podpořil to. A když to bude třeba 2:1, tak klidně může Havlíček podpořit Babiše a řekne, já ještě mám svůj čas, taky chci mít nějaký rodinný klid. A hlavně toho Babiše znám a věřím, to všechno se dalo sehrát a nesehrálo se to, já nechápu proč, jo? Nevím, možná Babiš je takový egoista, že tam nesnese nikoho, kdo by ho... To je možný. A to je určitý, to je taková určitá imperfekce, ale já to zase nebudu posuzovat, já jenom říkám, jak to mohlo být. Já jsem se upřímně vyznal v preferencích k Jardovi Baštovi, ale s tím zase opravdu, a to je zase to, na čem jsme se shodli i s váma, že v případě, že to nevíde, tak přece jenom je lepší to menší zlo, protože přece jenom, a tam stojí za to si přečíst toho Stropnického Matěje, on to popsal velmi dobře, udělal srovnávačku s těma ostatníma, jo? Já už jsem to tady to je zase dělal. Nebe a Dudy, jo? To je zase taky Nebe a Dudy. Tak máme poslední otázku, protože budeme končit. Dobrý večer, pánové, domnívám se, že poslanecká sněmova již schválila cvičení Ukrajinců, stejně to ano schválila, pan Babiš to zdůvodnil, že jsme v NATO, píše Marie. Ano, poslanecká sněmova to schválila, to cvičení těch 4 000 Ukrajinců postupně, které nás bude stát miliardu, a Babiš, přesně tak, paní Marie, hlasoval pro, protože přeci musíme plnit závazky NATO. No tam je nejhorší teda, když jsme u tohoto, u těch detailů, tak je, že oni budou požívat všechny regule, které se týkají jednotek NATO umístěných na našich území. Ačkoliv Ukrajina v NATO není a nebude. Ano, a je to, jak už jsem řekl, velmi riskantní, protože to je třeba pohyb ze zbraně a určitý typ bezstresnosti. Je to velmi nebezpečné, ano. Proto by se to ten parlament měl velmi zajímat. Já říkám, myslím si, že právě i poslanci, kteří jsou tam za ano, ve svém vlastním zájmu. Já to je dobrý nápad, já to zavolám Tomiovi, ovšem jak se k tomu postaví, to měl nevím, že jo, ale tou informaci mu řeknu. Pane docente, díky za to, že jste si na nás udělal čas, protože už asi se do Vánoc neuslyšíme, tak já vám přeju do velmi veselé, krásné a hlavně klidné Vánoce a do nového roku vám přeju hodně zdravíčka a pracovních úspěchů, protože po novém roce bych se zase ozval, abychom si zase popovídali a zhodnotili ty prezidentské volby. To první kolo, myslím. Takže to by bylo ode mě vše. Taky vyříte, prosím, pozdrav vaší paní, že má tu trpělivost a pouští vás k nám do rádia. Ona si ode mě rada odpočne, jinak 5. za 5 dní bude přesně 365 dní, čili jeden rok, co pěstujeme naši vizi, protože já tvrdím, že se musíme o něco opřít a musíme se na něčem zhodnout a že si to musíme vyjasnit, čili kdo chce se podívat, co jsme za těch 5 let udělali, ať se podívá na můj blog, bude to stát za to, já myslím, že jsme odvedli velký kus práce s lidmi různých názorů a že se o to budeme moct opřít, jo? Ano, a řeknete adresu ještě toho vašeho blogu. Když si dá mě někdo do Google, tak se tam objevím. Dokonce nějaký ústecký web začal to zveřejňovat. Jo? Já jsem byl sám připraven mnohem lepší grafické úpravě. Já mám nějaký svůj blog a nějaký ústecký soukromý web
asi z toho má nějaké reklamy nebo tak, ale budiš, tak najednou to začal zveřejňovat a je to ještě hezčí, než to, jak, v jaké úpravě to dávám já. Jistě. Takže stačí si dát do Google moje jméno, dozvědí se všechno ode mě a můžou se připojit ke sledování toho, co děláme, protože já to chápu jako kulturní vklad do našeho národa, aby obstál v těch těžkých zkouškách, které ho čekají, a přeju všem do nového roku, aby jsme v tom příštím roce v těch zkouškách obstáli. Ano, já taky. Takže, pane docente, díky moc a zatím dobrou noc. Brou. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s skvělým panem docentem Radimem Valenčíkem. A zítra od 19 hodin tady máme domluveno vojenského analytika pana Jaroslava Števce, který se vrátil z nemocnice, proto tady nebyl. A budeme se bavit o všech vojenských otázkách, které nás tady znepříjemňují nám života, včetně té Libavé a toho výcviku z vojenského analytického hlediska. Takže zítra o 19. hodiny tady bude Jaroslav Števec. Ode mne ze studia Beta je to taky všechno. Já se s vámi loučím, přeji dobrou noc a zítra opět naslyšenou.